V Hati proběhl v posledním dnu měsíce března zápis do místní mateřské školy. Tak přijímáme, ještě přesně nevím, podle toho, kolik bude mi volných míst, ale asi takových 8 dětí pouze jenom, protože tady máme jednu třídku. Myslím si, že všem žádostem bohužel nevyhovíme, protože je hodně těch dětí. Na zápise na děti nečekalo nic složitého. Nemusí vůbec umět, hlavně ty sebeobslužné dovednosti, že trošičku budou mít, ale jinak jim pomůže paní učitelka. Budeme všechno tady dělat hravou formou, aby děti se tady cítili co nejlépe. Mateřské školy na celém Hlučínsku jsou zcela naplněné. Také zde proto probíhal přísný výběr. Upřednostněny byly místní děti. I ty, které nepřijmeme, bohužel šanci nemají vůbec asi nikde, protože jsou v okolních vesnicích všechny mateřské školy naplněné. My v loňském roce jsme měli málo dětí, přijímali jsme z okolních vesnic děti, ale bohužel letos máme tak plný stav, že budeme mít letos po dlouhé době úplně naplněnou kapacitu školky. Na horní mateřské škole jsme měli zápis před 2 dny, ale přišlo tam 25 rodičů s žádostí. Bohužel můžeme jenom vyhovět rodičům asi 2/3. 1/3 bohužel zase bude nevyhovující, takže tam taky bude naplněna kapacita, takže děti nemůžeme přemístovat i rodiče, že by byla nějaká školka volná tady nahoře nebo na Dolní Hatě, budou všechno plné. Mezitím, co se děti seznamovali s prostředím školky, rodiče vyplňovali potřebné údaje. Jestli se těší, tak to nevím. Doufám. Doufám, že se těší. Tak Ondrášek se určitě těší do školky. Ona se určitě těší, protože už chodí do jesliček, takže všechny návyky má a těší se, že nebudeme muset dojíždět do Ostravy, že? Řekneš, jak se jmenuješ tam? Matyáš. A dál? Matyáš Pint. Výborně. A už tady má kamarády, takže se těší moc. Tak Šimon, myslím, že se těší a připravovali jsme se, takže jsme se naučili jméno, věk a písničku. Pro děti je důležité navštěvovat mateřské školy, protože se díky tomu dostanou do dětského kolektivu. Z Hati Markéta Jeníková.